Mirem, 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 xup, xup. Veieu o no? Zaberem, zaberem. Čup, čup, čup. Jdeme, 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 jdeme. Pojď, pojď. To je ono, to je ono, pojď oni. Zajedem. Výborně, hoši, výborně. Pademe G. Tak. Dobře, hoši, dobře, jedem, jedem. Rovně, rovně. Jedem. Jedem. Hop, hop. Výborně, Vigo. Jdeme, jdeme. Maš, maš. Thank you.
pomalu, pomalu, stůj. Brzda, dobrá. Čekej. Proč, Jan, staré? Čekej. Čekej. Dva, jedna, máš! Ho. Výborně, kluci, jedem, jedem. Rovně. Rovně. Výborně. Tak, to je šikovný pejsi. Ano. Jedem, jedem, jedem. Hop, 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 hop. Dary, neflákej se. Tak, jedu, jedu, jedu. Jedem, jedem, jedem. Hop, hop, hop. Vigo, jedu, maš, maš. To je ono. Tak. A pomaličku, pomalu, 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 a stůj, stůj. Teď jsou ti ženej větší oblice, kdo se mi zamotá. Kde? Tak jsem se kvěl. Vigo. Připrav se. Hej. Stůj. Dva, jedna, maš, maš. To je ono. Výborně, Barry, výborně, to je ono. Aby ti to vydrželo. Jedem, jedem, jedem.
jedem, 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 hop, hop, hop. Pojď. Jedem, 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 to je ono, pojď, pojď. Jedem, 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 hop, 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 hop. Beri, zaber, zaber ještě. Výborně, Vigo, tak, ano. Jedem, jedem. Jedem, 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 jedem. Honím, honím. Máš, Vigo, zaber, zaber, hop, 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 hopa, hopa, tak, to je ono, pojď, pojď, to dojedem, hop, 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 hop. Jedem, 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 Vigo, hopa, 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 pojď, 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 hop, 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 hop. Tak, to je ono, pojď oním. Hop, hop. Jedu, hop, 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 hop. Tak, to je ono. Hopkej, hopkej, honím. Stůj!